Proto jsme tě nepozvali. Já vím. My ti chceme ještě oficiálně poděkovat dneska za ty leta utrpení tady s náma. A předat ti takovou maličkost. A věrnostní dres. Já vám děkuji moc. A musíš jenom chodit i na Slávy, jo. No, hele, díky moc. Kluci, já vám děkuji. Jo. Zdravotně i herně. Chlapci. Děkuji, chlapci. Já jsem radosti. Žít je hraje už. Když tady netrénuju já. To víš, ale ty máš opořený. Ale ty máš opořený, ale Liborovi jsme nevěděli, co ty jsi dělal. Že kucí. Přitlačte. Přitlačte. Musíš to rozbalit. Do, to, tak, to máš. Počkej chvíli. Ale dobře. No, my to nevidíme. Otečte na kameru. Tak ten bude hoši vedle Slávy. Počkej, Vlastíku. Vlastíku. Vlastíku ještě jedno. Vlastíku ještě jedno. Tenhle je hezčí, no. Dobrý, tak kluci, děkuju moc krát ještě a za shledanou. A do rezu.